6 hodin 28 minut. My vám přejeme hezký pátek, dobré ráno. Změna klimatu, tak to je určitě téma, které je potřeba v posledních dnech řešit. A existuje platforma, která by s tímto mohla pomoct. Jmenuje se Greenometer a máme tady zakladatele Karla Kotouna. Dobré ráno. Dobré ráno. A máme tady i spoluzakladatele Jana Zvěřinu. Dobré ráno, pánové. Greenometer. Tak pojďme divákům popsat, co to je, jak může pomoct. Tak Greenometer je platforma, kde za pomoci umělé inteligence se snažíme pomoci firmám napočítat jejich uhlíkovou stopu a tím pádem jim pomoci s nějakou udržitelnou tranzicí. No a jakým způsobem? Jak to celé funguje? Tak já možná popíšu, jak se uhlíková stopa počítá, aby jsme to nějak v 6 ráno tady tomu všichni porozuměli. Dobře, tak pomalu. Tak jsou tam nějaké tři oblasti, když to popíšu u firem. První je to, co vám jde z komína, nebo to, co vám jde z výfuku. To je vlastně první část, jak se to napočítává. Druhá je to, co vám jde do zásuvky, anebo do kotle. To znamená spotřebovaná elektřina nebo spotřebovaný plyn. No a třetí, pokud jste výrobní firma, tak je to spotřeba materiálu anebo logistika. No a možná se ptáte, proč jsme tady vám přinesli snídani. Jo, já myslím, že to je jenom jako dárek, ať se pak najíme. My jsme nevěděli, jestli ve snídani snovu je snídani nebo ne, tak jsme si přinesli, ale víceméně, proč jsme to přinesli, je, tady máme dvě totožná jablka a jedno má třikrát větší uhlíkovou stopu než to druhé. A proč? Jak je to možné? No, děkuji za otázku. Je to kvůli tomu, že jedno je od farmáře Joseho ze Španělska, kde je méně vody, to znamená, ta firma musí spotřebovat více vody za prvé, potom to někdo musí naložit na jeden kamion, druhý kamion, tady nějakou dodávku a potom se dostane k nám. Když to druhé jablko je tady od farmáře Jirky z Jihlavy, to znamená, ten to naloží na svou možná elektrickou dodávku a doveze to do Prahy. A to je právě, jak my se na to díváme, že těm firmám to může pomoci, protože to budou velké řetězce, které jsou tady, budou preferovat výrobky s nižší uhlíkovou stopou a právě to bude pomáhat i českým firmám. Jaká platforma Greenometer funguje v praxi? Jak si to můžeme představit? Je to vcelku jednoduchý proces. My přijdeme většinou do společnosti. Ta společnost úplně klasicky neví, co to vlastně je uhlíková stopa, ale ví, že to potřebuje. Ví, že už se jich někdo zeptal, klasický odběratel, řetězec, nějaký velký klient přišel a řekl, potřebujeme vaši uhlíkovou stopu. Takže my přijdeme do společnosti, popíšeme jim ve zkratce, co to znamená, a ta společnost nám pak předá určitý data, například spotřebu elektřiny, spotřebu plynu, spotřebu materiálu. My ta data zadáme do platformy a ta platforma sama od sebe spočítá tu uhlíkovou stopu. To je ten první krok, tím to vlastně začíná. Samozřejmě my jdeme o krok dál a snažíme se i těm firmám pomoci snížit tu uhlíkovou stopu. To znamená, ta platforma nejenom, že spočte uhlíkovou stopu, ale i přijde rovnou s nápadama, jak ji snížit za co nejnižší náklady. Proč je podle vás důležité, aby to firmy v současnosti řešily co nejvíce? My věříme, že to je obrovská konkurenční výhoda pro české společnosti do budoucna, protože české společnosti jsou na tom jsou technologicky vyspělí, je tady obrovské množství výroby a vlastně celý ten svět se teďka trochu mění, posouvá se k tomu, že budou se kupovat především udržitelné výrobky a my věříme, že ty české firmy můžou jít o ten krok dál, můžou jít napřed a být schopný prostě zabrat ten trh, který třeba historicky patřil buď západním společnostem, nebo v poslední době třeba společnostem z Číny. Jak jsme tady uvedli na příkladu těch jablek, dneska, když vy vyrobíte i kdyby dětskou hračku v Číně a v Čechách, tak ta její uhlíková stopa je prostě diametrálně odlišná. To znamená, je to i obrovská výhoda do budoucna. Když budeme vyrábět dál tady, tak pro ten evropský trh budeme nejlepší dodavatel. Jak se k tomu nápadu ty firmy staví? Vře už v současné době určitě několik firm se snaží být udržitelných a na toto téma se hodně zaměřují. Tak zmíním takovou historku z natáčení. Franz Timmermans, což je viceprezident Evropské komise, když tady byl loni, tak on říkal na jednom summitu, že se strašně rád vrací do Čech. Protože když se mu podaří přesvědčit Čechy o udržitelnosti, tak přesvědčí kohokoliv. A to je přesně jako ta pozice českých firm, protože vlastně Češi jsou velmi praktičtí a budou to dělat, pokud to bude dávat smysl. Takže ty firmy v tom hledají nějaký smysl, takže my se jim v tom snažíme pomoci najít ten smysl a zároveň na tom vydělat. A jak se na tom dá třeba vydělat, říkala Honza, za prvé konkurenceschopnost, ale za druhé tam jsou i ostatní věci. Třeba od bank dokážu dostat vlastně nižší úrokovou sazbu už dneska, od pojišťoven budou mít nižší pojistné, anebo taky spotřebitelé, tak jak my jsme se všichni naučili kupovat bio jablka, bio banány a tak podobně, tak spotřebitelé postupně přecházejí na tyhle ty udržitelné výrobky. Takže to se snažíme těm firmám říci. Vy jste zmínil banky, pojišťovny, tak i oni třeba reflektují tuhle tu aktuální situaci a to, co se děje ve světě? Myslím v oblasti klimatické změny. Tak my věříme, že banky i pojišťovny jsou vlastně dokonce i tahounem této změny, například tady v Čechách, protože oni už dneska chodí k těm společnostem, říkají, jasně, my vám
dáme úvěr, my vás pojistíme, ale možná bychom rádi znali vaši uhlíkovou stopu. V případě pojišťoviny toho rádi bychom věděli, jestli vaše fabrika je v záplavové zóně, jestli vaše fabrika tím, že třeba vyschne řeka, nebo tím, že se bude posouvat ta klimatická změna, nebude mít nějaký větší rizika na sobě. To znamená, oni už dneska tyhle ty společnosti proaktivně oslovují, ptají se společností, ale bohužel spousta českých společností zatím vůbec neví, co je má odpovědět. A to je přesně kde, kam vstupujeme my. Pokud třeba o tom někdo přemýšlí, tak jaké jsou výhody a nevýhody tohohle speciálního pojištění proti rizikům spojeným s klimatickými změnami? Tak samozřejmě výhody je jistota té společnosti, ale ty pojišťovny dneska na to koukají, že to je vlastně přidané riziko pro ně. Oni zatím nemají speciální produkt pro český společnosti, že by řekli, tady je přímo pojištění proti globálnímu oteplování, ale vlastně už se na to dneska koukají, říkají, co se vlastně stane s tou českou krajinou za 15-20 let. Budeme my schopni dál pojišťovat ty společnosti, které dosud pojišťujeme? To znamená, je to pro ně nějaká první otázka, se kterou začínají pracovat. A aby na to měli odpověď, tak potřebují data. A data, to je přesně to, proč my jsme založili naší platformu. Která se jmenuje Greenometer. Jak složitý ten vývoj byl? A kde vlastně ten nápad vznikl? Tak pota slzy, tak to bylo složité. A my máme takovou historku. My jsme vlastně před 2 lety vysadili asi zhruba 1000 stromečků. A šli jsme za firmami a řekli jsme, protože se taky dělají takzvané offsety, neboli také odpustky, se tam říká, že ta firma si může de facto vykoupit z té své uhlíkové stopy. A my jsme vysadili 1000 stromečků, máme rádi oba dva lesy, jsme řekli super nápad. A šli jsme za firmami, zeptali se jich, chcete si koupit tyhle ty offsety, ono to spotřebuje, zachytí nějakou uhlíkovou stopu. A oni nám řekli, no, ale my nevíme, jakou máme vůbec tu uhlíkovou stopu, jako kde jsme. Tak jsme řekli, OK, vrátíme se zpátky na začátek. A začali jsme to jakoby vyvíjet. To znamená opravdu jakoby pota slzy, ale za pomoci například nových technologií, jako umělá inteligence, je ten vývoj mnohem snažší. Takže třeba i našim zaměstnancům, které my máme, tak díky tomu, že využívají nějaké nástroje, která jim pomáhá ta umělá inteligence, tak třeba během teďka krize, která byla, tak se jim vlastně zvyšovaly i mzdy, protože mají relativně vysokou produktivitu. My budeme za chvíličku muset končit, ale řekněte ještě divákům, kde vás najdou více informací? Samozřejmě na webu www.greenometer.studio, případně samozřejmě Google vás navede ideálně, ale je určitě dobrý začít si zjišťovat základní informace o uhlíkové stopě. My věříme, že tady v Čechách je to bohužel téma, který není úplně populární. A přitom, když přijdeme do spousty společností, tak i vlivem energetické krize, drtivá většina z nich už vlastně šetří uhlíkovou stopu, snižuje ji tím, že snižuje spotřebu své elektřiny. A je jako doslova škoda to nezměřit a neříct, podívejte se, vy jste snížili uhlíkovou stopu o 30% a to jste se ani nesnažili. Mm-hmm. Takže to je něco, co vidíme dnes a denně a jako je škoda propásnout tuhle tu příležitost, kde se to změřit. Co potom můžeme vlastně dokázat, když se o to snažit budeme. Přesně tak. A proto mi říkáme, že udržitelnost rovná efektivita. Byli s námi zakladatelé platformy Greenometer, Karel Kotoun a taky Jan Zvěřina. Pánové, děkujeme moc. Děkujeme.